Politici a miliardáři se snaží si prodloužit životy, jak jen to jde. Může se v budoucnu člověk dožít 120 nebo 150 let? A bude ten člověk spíš ruský nebo čínský prezident, anebo Jeff Bezos a jiný technologický magnát? Bez obalu o dlouhověkosti. Tak do dna. A teď varování. Až teď varování? Buďte na sebe opatrná. Vy a vaše tělo spolu budete hodně dlouho. Buďte na něj hodná. Sempre viva. Život věčný. Donald Trump oslavil 80 a pojal to po svém, jako všechno. Na trávníku před Bílým domem si nechal postavit klec a v ní uspořádal zápas UFC. Nejstarší muž, který byl kdy v historii zvolen prezidentem Spojených států, vám tímto vzkazuje, že je čilý jako rybička. Jen pár týdnů předtím ale musel majitel New York Knicks veřejně dementovat, že týž prezident usnul na jednom z finálových zápasů NBA. Myslím si, že lidé, kteří mají dostatek peněz a mohou mít kolem sebe nějaké odborníky, tak mají větší pravděpodobnost, že budou dělat ty správné věci, ty správné intervence a předcházet těm nejčastějším civilizačním onemocněním. Zatímco Trump slaví, český premiér natáčí své ranní procházky. Andrej Babiš na TikToku #longevity mluví o přerušovaném půstu a modrých zónách. K tomu si údajně píchá velmi drahé injekce na snížení cholesterolu. Pravidelně hraje tenis a prý přestal pít alkohol. A aby toho nebylo málo, natáčí se na dovolené s knihou Navždy mladí a věří longevity expertům. To jsou lidé, kteří tvrdí, že se člověk může dožít klidně i 120 let. Jsem šťastný. A víte proč? Protože InBody změřilo metabolický věk. Mám 48,5. Tak cvičte, budete zdraví a šťastný jako já. To je vlastně elektroimpedenční měření vlastně struktury těla. My to sami používáme i na naší klinice, i v tom našem Longevity Café. Je to základní nástroj, jo? Protože dneska, když se člověk postaví na váhu, která změří jenom tu váhu, tak mu to moc neřekne, jo? Kolik teda vlastně má tukový tkáně, že jo? Jak je ta tuková tkáň rozložená. Jo? Kritický parametr, kolik mám toho viscerálního tuku, toho útrobního, jo? Který je vlastně ten zásadně nebezpečný. Jo? Pokud mám tuk podkožní, tak je to vlastně dobře. Jo? Takže to jsou určitě jako dobré rady. No. Pamatujete si, jak současný premiér v roce 2017 sliboval, že po 4 letech odejde z politiky? To ještě nevěděl, že místo stárnutí začne mládnout. Co se týče toho, co dělá Andrej Babiš, tak pár věcí jste teda vyjmenoval, tak kromě modrých zón, které jsem říkal, že moc smysl nemá sledovat, tak samozřejmě snížení v uvozovkách cholesterolu, ale je přesnější počet částic, které nesou cholesterol a mohou proniknout do stěny cév a vytvářet kaskádu, která se jmenuje ateroskleróza, vede k aterosklerotickým kardiovaskulárním onemocněním, tak to je velmi dobrá strategie. A to, že teda Andrej užívá PCSK9 inhibitory nejspíš, tak to jsou jedny z těch nejlepších léků v této oblasti a myslím si, že to je velmi dobrý krok pro snížení rizika úmrtí na infarkt nebo na mrtvici, na kterou prostě umírá 1/3 Čechů. Takže to si myslím, že je krok určitě správným směrem. Muž, který si platí drahé injekce na cholesterol ze svého a chodí na kolonoskopie jako jiní na pivo, vydělal svůj majetek díky firmě, která mimo jiné vyrábí potraviny. A ne ty s módní předponou bio. Agrofert denně zpracuje kolem 250 000 kuřat. Vyrobí 200 tun uzenin a upeče 1 000 000 rohlíků.
Což z Babiše vedle toho, že je teď nově propagátorem dlouhověkosti, dělá zároveň jejího největšího nepřítele. Nemyslíme si, že by Babiš nějaké své potraviny teď někdy třeba jen ochutnal. Ve zdraví právě velmi špatně. Velmi špatně jsme na tom. Žijeme relativně ještě jako rozumně. Muži, myslím, nějakých 77 let, nebo něco takového, ženy něco přes 80 let. Ale odhady na to, kolik vlastně žijeme ve zdraví, se liší podle definice toho, co znamená být ještě ve zdraví a tak podobně, ale pohybuje se to přes 10 let a je to i někdy 13, 15 a viděl jsem i přes 15 let. To znamená, že 15 let člověk se potýká s nějakým chronickým onemocněním, s nějakou závislostí na druhý, třeba s bolestí a s nízkou funkcí orgánů, které jsou důležité, jako je pohybový aparát, kognitivní funkce, funkce ledvin například, zrak, sluch a tak podobně. Takže nežijeme ve zdraví úplně až tak dlouho. Může to být právě něco přes 60 let, což zkrátka není úplně až tak ideální. Asi ne náhodou se ve vznikající vládě objevil úplně nový rezort – Ministerstvo pro sport, prevenci a zdraví. Obsadil ho Boris Šťastný z Motoristů a jeho úkolem je zvyšovat průměrný věk dožití Čechů ve zdraví. Což je ušlechtilé, zvlášť když si uvědomíte, že Češi se dnes ve zdraví dožívají zhruba 62 let. Načež dalších 15 nebo 20 dožívají na gauči u televize. V jedné ruce mají párek z kosteleckých uzenin a v druhé pilulku na tlak. Samozřejmě spousta lidí má ten problém v tom, že ono ví, co je správně, ale nedělá to, co je správně. Takže já bych řekl, že to hlavní je nejenom vědět, ale vlastně to i dělat, protože vlastně hlavním poznáním je, že ono to jde. Jo, proti takovým těm všeobecným, řekněme, nebo tradovaným vlastně věcem typu, že jo, halo, tak jako ten to nedělal a taky tady byl, já nevím, do kolika a babička kouřila a tak dále, tak to samozřejmě do nějaký míry platilo kdysi, ale dneska víme a ta věda to prokazuje na klinických studiích, že i to málo, co můžeme dělat z toho, co víme, nám může významně pomoci. Jo? Čili prodloužit si ten zdravý, aktivní život lze i poměrně jednoduchými věcmi, které lze integrovat do běžného života a není to tak daleko od těch rad, které známe. Problém je trošku v tom, že u každého je to trochu jinak. Jo? A tam je ten kámen úrazu, že když i někdo začne teda jako se vrhne na zdravý životní styl a teď něco buď začne nebo přestane jíst maso nebo začne držet hladovky a tak dále, tak ono to nemusí být to pravé pro toho konkrétního člověka. Jo? A samozřejmě to poznání, co je to pravé, to je jeden z hlavních úkolů teďka té medicíny nebo i tím, co se třeba zabýváme. A můžou se použít poměrně drahé metody diagnostické, ale to zase není běžně dostupné, takže proto třeba i teďka vznikla nedávno vlastně metoda, která se nazývá orgánový věk, která z relativně jednoduchého levného krevního testu právě člověku řekne ty priority. Jo? Co zrovna pro něj je, jaký druh jídla nebo jaké vlastně změny v tom životním stylu, případně i jaké suplementy, jo? Protože cílem není brát 60 suplementů a vyhazovat za to hromady peněz, jo? Ale vybrat si těch několik málo, které zrovna mě a zrovna v tuhle chvíli, respektive v tomhle období pomohou. Jo? A ono se to mění. Jo? Ta biologie, když začneme na sobě pracovat, a my to vidíme i v nějakých klinických studiích, tak za nějakých 90 dní lze opravdu naměřit významné výsledky. Jo? My jsme třeba dělali klinickou studii na seniorech, 10 seniorů v říjnu a listopadu minulého roku, opravdu jako rigorózní klinická studie. A nám se povedlo ty měřitelné parametry, které se dají vyjádřit jako nějaký biologický věk i různých orgánů, zlepšit až o 5 let za 2 měsíce. Jo, to jsme sami nečekali. Jo, a opravdu to byly kombinace věcí, které mohou běžně lidi dělat. Nemusí nic jako žádné raditní technologie pro milionáře. Je jednoznačný, že to není jenom o penězích, jsou věci, které si člověk nekoupí a musí věnovat svůj čas. Takže výživa, spánek,
nastavení cirkadiálních rytmů a zejména pohyb a cvičení, což je podle mě asi největší faktor a zabírá poměrně dost času, tak je něco, co člověk bude muset dělat a nejde to ničím úplně nahradit. No ale co by ten člověk mohl dělat navíc, tak jsou samozřejmě nějaké terapie, intervence a pokročilé technologie, které už jsou často k dispozici nebo minimálně existují. Možná nejsou úplně vždycky dostupný pro každýho, a to nejen z hlediska peněz, ale že třeba nejsou úplně v komerčním využití a jsou třeba spíš jako v laboratorním settingu, ale třeba někdo se k ním dokáže dostat přes známosti a tak podobně. No a pak je to ale otázka. Jo. Známe lidi, kteří chtějí využívat všechny tyhle ty věci hodně spekulativně, hodně dopředu, se předbíhat trochu vědu. Dobrým příkladem je třeba Brian Johnson, právě velmi bohatý člověk, který chce zkoušet věci ještě než je prokázaná v podstatě jejich účinnost a řekl bych i bezpečnost. No a pak je o určitý míře štěstí, jestli ty věci se nakonec ukážou, jakože byly dobrým nebo špatným rozhodnutím. Takže já bych byl o něco střídnější než někteří tyhle lidé jako Brian Johnson, byl bych konzervativnější v tom, že bych nasazoval ty intervence, který vypadají minimálně velmi slibně, anebo už ta věda pokročila tak moc, že jsou prokázaně účinný a bezpečný. Třeba molekuly. Tak víme, že některé molekuly prodlužují život modelovým organismům. Molekula rapamycin prodloužila život kvasinkám, mouchám, červům, myším a je několik studií na lidech, které ukazují, že zlepšuje imunitní funkce. Takže je dost možný, že tahle molekula, že nejsme jako druh člověk výjimka a že nám taky bude prodlužovat život. A je možný, že nasazení té látky může třeba Trumpovi, když bude chtít, tak mu může prodloužit život, a u myší vidíme třeba velikost efektu kolem 20-25%, což samozřejmě přeloženo do lidských let je poměrně dlouhá doba. To může to být prostě třeba 20 let života v optimistickém případě. Takže jsou molekuly, které můžou prodlužovat potenciálně lidem život. Jsou třeba nějaký, no samozřejmě je dost možný si myslet, že ty věci jako pohyb a cvičení, tak budou taky lidem prodlužovat život. Ale teď se bavíme teda spíš o těch věcech, co si člověk nemusí odmakat, ale může koupit. Takže molekuly. No a pak třeba nějaký genový intervence, má zasáhnout do svý DNA a nechat si naordinovat, řekněme, určité geny, které jsou spjaté s dlouhověkostí, a kde to vypadá, že opravdu lidi, kteří mají, tak žijí déle a jsou zdravější a stárnou pomaleji. Tak to je něco, co neumíme úplně tak dobře dělat, jako dát člověku nějakou molekulu, protože v embryologii by se to asi dalo, jakože, než se člověk narodí, ale u dospělého člověka už je to složitější. Ale taky je to samozřejmě něco, co se bude posouvat, a myslím si, že to není úplně sci-fi. A teď se nadechněte, protože tohle není česká kuriozita. Tohle je nový vzorec pro fungování západního i východního světa. Od Kremlu po Silicon Valley se nejmocnější muži planety rozhodli, že smrt je volitelná funkce, kterou lze vypnout. Ale musíte mít dost peněz a nejlépe k tomu ještě moc. No, ono to je poměrně široké spektrum. Jo? Máte tam na jedné straně aktivity, jako třeba, to bylo myslím před 2 lety, že Jeff Bezos a tak dále investovali do firmy Altos Labs. Já se znám se spoustou vědců, kteří vlastně v té firmě jsou, anebo byli, jo? Což je ten zajímavý moment, že zdá se, že úplně to teda nefunguje, že se z toho stala taková soukromně financovaná akademická instituce, která zatím toho moc nevytvořila. Jo? Takže to je jakoby jeden extrém. Pak jsou extrémy typu třeba investice sama Altmana, že jo, z OpenAI, do Retro Biosciences, opět znám se zakladatelem Joe LaCroix, jsem s ním dokonce i v té jejich firmě, laboratořích jsem byl vlastně 2krát, vím, co dělají. Teď se s ním mimochodem uvidím v pondělí zase. A tam ten přístup je daleko lepší. Jo? Oni vlastně využívají všechny ty technologie k tomu, aby rychle vlastně se snažili nalézt řešení různých problémů anebo různých jakoby věcí, které lze v té biologii zlepšit. Jo? Zase na to jdou takovým tím trošku technopřístupem, jako vrhneme na to
co nejvíc peněz a kapacity a ono z toho něco vypadne. Jo? Takže to taky nemusí být úplně jako všechno správně, ale myslím si, že opravdu něco z nich vypadne a už dokonce ohlásili nějaké takové lékové kandidáty. Jo. Problém trošku toho prostředí je v tom, že dneska, když jakákoliv firma chce vlastně vyvinout nějaký, prostě teď řeknu lék, jo, ale lék asociuje nemoc, jo, a to je právě ten problém, jo, protože dneska nemůžete udělat lék na stárnutí, protože stárnutí není uznaná nemoc, ačkoliv na něj umírá mnohem víc lidí než jakoukoliv jinou nemoc, a tím pádem to nelze schválit. Jo? Takže všechny ty firmy musí se vlastně zabývat vývojem léku na nějakou nemoc, která v tomhle případě třeba souvisí se stárnutím, jo? Takže to jakoby musí takhle obcházet. No. Takže z retrobiosynthesis určitě také něco vypadne. No a pak je tady ta opačná kategorie Brian Johnson, jo? A mimochodem taky se s ním znám, mluvili jsme spolu asi dvakrát, protože měl zájem o jednu terapii, kterou taky jsme vlastně pilotovali na naší klinice. A to je zase něco, to je takový fenomén sám o sobě. Jo? To není firma, že jo, i když má teda něco prodává taky, ale to je člověk, že jo, který ze sebe udělal takový exemplář toho, že chce ukázat světu maximum možného. Jo? To znamená, dělá prostě to největší možné maximum všech procedur a úprav života a tak dále. A neustále to všechno měří a vlastně ukazuje, že to funguje. Což na jednu stranu je zajímavý vědecký experiment, jo, protože on opravdu ukazuje, že to lze hodně ovlivnit, jo, na těch měřitelných věcech, že ty jeho parametry jsou opravdu jako naprosto jako významný. Ale na druhou stranu on není příkladem pro kohokoliv jiného, protože on už je takový trošku jako, už ani není jako moc člověk, takže jako když on řekne, že něco dělá, tak to zpravidla není jako návod pro kohokoliv jiného, aby to dělal taky. Jeff Bezos je spojován s Altos Labs, do kterých investoval okolo 3 miliard dolarů. Sam Altman dal 180 milionů do firmy, která chce přidat zákazníkům 10 let života ve zdraví navíc. A Brian Johnson, zakladatel startupu Braintree, utrácí 2 miliony dolarů ročně za vlastní tělo. Obnáší to 100 doplňků denně, skeny, dieta a v jedné fázi i plazma od vlastního dospívajícího syna. Říká tomu náboženství. Jmenuje se to Don't Die, tedy neumírej. No tak on samozřejmě dělá ty věci, jako snaží se mít velmi propracovaný tréninkový plán, snaží se, tady z mého pohledu ne moc dobře, z hlediska výživy, jedno nějaké velmi zvláštní jídlo denně, takže taková nějaká veganská kaše. Já si nemyslím, že to je optimální způsob stravování a k tomu bere asi 100 molekul, cca, takže to je asi velká část toho budgetu, bude podle mě 100 molekul denně. A potom samozřejmě některé ty terapie, právě ta krev, ta mladá krev v uvozovkách, a pak samozřejmě i, myslím si, že dělá toho relativně hodně. Ta plazma je docela zajímavé téma, protože plazma je, že jo, taková ta tekutá, vodnatá část krve. Jo. Krve se skládá z nějaké červené části, jsou krvinky a tak dále, a plazma je vlastně všechno ostatní. Jo. To je taková řeka, která protýká tělem a nosí všechny látky, jo, živiny, signální molekuly, ale i všechny odpady. Jo. Prostě všechno do toho teče a všechno se z toho zase jakoby pak zase odstřeďuje, že jo, a vyměšujeme to. Čili jenom na vysvětlení, aby bylo jasné všem, co je to plazma. A bylo mnohokrát zjištěno, experiment, třeba se takzvaně udělal experiment propojení staré a mladé krysy, propojil se jejich tělný oběh a zjistilo se, že mladá krysa stárne a stará krysa mládne. Jo? Takže bylo zřejmé, že něco tam je prostě v té krvi. Jo? Nakonec se to traduje, že jo, já nevím, to čachtická paní a tak dále. Takové tyhle historické řeči. Ale zjistilo se, že to něco jsou nějaké molekuly v té plazmě a je celá řada iniciativ, která se snaží ty molekuly izolovat, anebo případně je vlastně vytvářet, jo, v nějakých bioreaktorech, protože samozřejmě cílem není
někde odsávat mladým krev a někomu ji dávat, to ani nefunguje. Jo? A i ten příklad, co říká vlastně Brian Johnson, nebo co udělal Brian Johnson, co udělal jednou, nebo udělal takovou sérii experimentů, taky dělal přísně, že jo, se svým synem a se svým otcem, jo, kde ta genetická kompatibilita je ještě jakoby přijatelná natolik, že nevzniká vlastně ta imunitní reakce. Jinak vy, když byste to dělal s někým, tak zpravidla to nebude dobře. No a takže to jenom k tomu jeho experimentu, že i on sám pak konstatoval, že to nějak zásadně zase jako nic moc nezměnilo. Ale nicméně těch iniciativ, které se jakoby zabývají něčím podobným, je celá řada. My třeba, protože máme investiční fond, tak máme několik firm, které se zabývají těmi takzvanými deriváty a výsledky jsou nádherný. Jo? A dokonce takzvaně z těch molekul, které se vlastně extrahují, a nemusí být nutně z lidí, jo? Může to být třeba krev odebraná třeba z mladých vlastně bíků, telat. Jo? A ten extrakt potom funguje, dokonce jsou experimenty i na kůži. Jo? Já jsem osobně viděl vědce, který jako aplikoval jako na jednu ruku, jo? On je mu přes 70, takže samozřejmě už jako přes starší. A to byla úžasná změna, jako jo? Jedna ruka, druhá ruka bez té aplikace. Jo? Čili ta cesta tam je, zaručeně se tím zabývají i ti, řekněme, lidé typu Putin nebo čínský prezident, to určitě spadá do jedné z těch jejich kategorií zájmu. Ale existují metody, které jsou postaveny na daleko jako ještě solidnějších základech a jednu třeba z metod i provozujeme my v naší klinice, máme teda kliniku na Floridě i tady v Čechách, a to je terapeutická výměna plazmy. Jo, a aniž bych to nějak složitě vysvětloval, tak si to můžeme krásně představit, jako když vyměňujeme ojetý olej v autě. Jo? My jako asi možná mladší generace už to asi nezažila, jo? Ale já si předpokládám, že to známe velmi dobře, že v autě prostě ten vyjetý olej je prostě špinavý, že jo? Má v sobě spousty látek, které se tam za tu dobu tím opotřebováním nanesly. No a ten nový olej je takový krásný, zlatavý, prostě, či taková prostě zdravá medovitá tekutina. Že? Paradoxně ta plazma je na tom úplně stejně. Jo? My když tu proceduru děláme, tak je vidět, tak ta stará plazma je opravdu jak vyjetý olej, obzvlášť u někoho, kdo jako nežije teda úplně optimálním životním stylem. Jo? Je tam vidět, pokud v přechozích dnech měl prostě nějakou třeba pařbu nebo nějaký dietní přejídání, tak ta plazma to krásně ukazuje. Že jo? A nahrazuje se to ne plazmou někoho jiného, ale nahrazuje se to vlastně čistým fyziologickým roztokem s nějakým procentem takzvaného albuminu, což je látka určitý typ proteinů, které vlastně to tělo potřebuje. Ten albumin se získává jakoby z dárců, ale to je takový to, že když chodíte darovat krevní plazmu, že jo, tak se z ní vlastně extrahují různé věci. Takže v tomhle případě je to ten albumin. A ta procedura má významný zdravotní efekt. Jo? Vlastně v principu je to odstranění všech toxinů z těla, které se nám tam hromadí a tělo se jich nedokáže zbavit. Typicky jsou to různé průmyslové, jo, chemikálie, takové ty prostě z těch teflonových pánví, mikroplasty jsou tam dokonce, jsou tam vlastně i třeba těžké kovy, mykotoxiny, že jo, produkty plísní, všechno to, co vlastně nás významným způsobem blokuje a životním stylem to úplně neovlivníme, jo, že prostě jsme v nějakém prostředí a to jako ani nevíme, co do nás vstupuje, tak ta výměna plazmy to dokáže vlastně vyčistit. A u těch lidí pak vidíme významnou úlevu. Jo, a i mentální, jo, dokonce se ukazuje, a my máme sami jednoho pacienta, který vlastně je už jako na určité úrovni Alzheimera, to znamená onemocnění, které se jako významně projevuje, no tam se objevuje významná úleva. Jo, dochází vlastně k tomu, že jakoby těm lidem se trošku rozsvítí. Jo. Takže to je příklad aplikace, která je z reálného světa, ale není to úplně aplikace jako levná, jo? To zrovna není jako úplně pro běžné lidi, protože přece jenom je to medicínská procedura, která vyžaduje nějaký doktorský tým, nějaké poměrně drahé zařízení a i ta náplň, jo, je také jak je docela drahá. No, ale zase s oblibou říkám k tomu přirovnání výměna oleje, tak když
teda někdo, když má teda to dražší auto, že jo, a pojede na výměnu oleje do značkového servisu, tak tam patrně nechá podobnou částku, že jo, tak proč to neinvestovat do sebe? Ta diagnostika právě pokulhává. To je ten největší problém, že se vyvíjí nové a nové terapie, ale nejsou zatím až tak dobré způsoby, jak sledovat, jestli ty terapie fungují u individuálního člověka. Protože když nějaká studie ukáže, že něco zlepšuje nějaký parametr o 20% v populaci, tak to je super, ale jak já vím, že jsem ten, kterému to zlepšilo ten parametr o 40% nebo o 0%, když nemám biomarker, který bych mohl sledovat. Takže to, že zaostávají diagnostické vývoj biomarkerů a diagnostiky, že zaostává za vývojem terapií, tak je jeden z jako velkých problémů. A nejzajímavější vlastně biomarkery ve vývoji jsou za mě takzvané indikátory rychlosti stárnutí. To je opravdu jako zlatý grál, který ani na myších to ještě není hotové, ale je to, řekněme, výrazně dál než u lidí. Tak to jsou vlastně nějaký set molekul, ideálně v krvi, který bude odrážet rychlost stárnutí a ne biologický věk. To znamená, že bude to třeba stárnu rychlostí 1,2 roku za rok, to znamená stárnu rychleji než průměrný člověk, anebo stárnu 0,8 roku za rok, to znamená, že stárnu pomaleji než průměrný člověk. No a že by to mělo prediktivní hodnotu, že se právě dožiju vyššího věku, nebo že budu mít lepší zdravotní výstupy, třeba nižší riziko kardiovaskulární příhody, nižší riziko rakoviny, nižší riziko poklesu funkce ledvin a poklesu funkce zraku a tak nějak všeho, co souvisí se stárnutím. Takže tohle je opravdu zlatý grál, že člověk potom bude moct nasadit nějakou molekulu, třeba kreatin, a bude moct za několik týdnů třeba sledovat biomarker, který mu ukáže, že se jeho rychlost stárnutí snížila a bude tím pádem mít nějakou míru jistoty, když tohle to bude validované na nějakém vzorku populace, že stárne pomaleji než běžný člověk. Vladimír Putin spustil státní program za 26 miliard dolarů. Jeho součástí je chov mini prasat určených ke kultivaci lidských orgánů. Takže některé orgány si tam vypěstují a jiné zase vytisknou na 3D tiskárně. Ruský program slibuje zachránit 175 000 lidských životů. A Wall Street Journal s ledovým klidem dodává, že je to zhruba tolik lidí, kolik padlo ruských vojáků na ukrajinské frontě. Já jsem se tím ještě úplně jako nezabýval. Myslím si, že to taky je trochu daleko od aplikace. Má to problémy. Třeba pokud byste chtěl dostat nějaký orgán, který bude od dárce, tak samozřejmě je obrovský problém s imunitním odmítnutím té tkáně. Jo, takže to by musel být orgán, který by byl vlastně vám ideálně, byl by jako by kdyby váš, že byste si dokázal nějak jako namnožit vlastní orgány. Náš imunitní systém má velmi dobrou schopnost poznat své od cizího. A když dostanete cizí orgán, tak kdybyste nebyl na koktejlu imunosupresiv, tak ho velmi rychle imunitní systém zlikviduje. A to velmi rychle. Takže to je vlastně důvod, proč tohleto je. Transplantologie je složitá, určitě teda taky postoupila, ale být na imunosupresivních léčivech má nevýhody, protože imunitní funkce je samozřejmě extrémně důležitá v našem prostředí, kde se setkáváme s patogeny všeho druhu. A naopak, jako imunitní dysfunkce s věkem je velký rizikový faktor. Takže proto si myslím, že to není až tak jednoduché a minimálně to je teda strašně daleko od aplikace, že bychom si dokázali v podstatě vyměňovat orgány, když nějaký selže. To slibnější už mi přijde ta regenerace toho orgánu právě z kmenových buněk nebo nějaké omlazení toho orgánu tím epigenetickým reprogramováním. To si myslím, že to je blíž aplikaci, než to vyměňování orgánů. Ale tak třeba Putin ví něco, co já ne. Mimochodem, ruský muž se v průměru dožívá 68 let. Putin ale neřeší, proč je to o 13 let méně než třeba Italové. Putin řeší, jak by mohl žít dlouho nebo ideálně navždy on. V září loni ho na vojenské přehlídce v Pekingu zachytil mikrofon, jak šeptá Xi Jinpingovi, že se orgány dají donekonečna vyměňovat, až bude člověk nesmrtelný.
Dva starci na tribuně si vyměňovali recepty na věčný život. Neviděli jsme to už v nějakém filmu, třeba Bondovce? Samozřejmě, jestliže jste ve fázi, kdy některý z vašich orgánů je opravdu jako na tom tak špatně, že nedokáže dál regenerovat, což jako normálně orgány dokážou, ale samozřejmě ve vyšším věku, anebo při nějakém traumatickém poškození to nejde, tak to je běžný, že potřebujete transplantaci. Že jo. No ale problém je v tom, že ty transplantace vlastně potřebují dárce, že jo, a dárců je málo i pro všechny možné nehody a tak dále. A navíc, jako jestliže si řekneme, že budou všichni zdravější a k tomu ještě přidáme, že budeme jezdit v automaticky řízených autech a bude daleko menší počet nehod, tak nebudou dárci. Takže takový paradox, jo. Co s tím? Jo? Takže samozřejmě se hledají cesty, jak třeba vytvářet nové orgány v bioreaktorech. Jo? Já jsem třeba mimochodem i ta technologie Kloto lze použít, právě jsem to viděl v souvislosti s jedním týmem, který pracuje na schopnosti vytvořit nové srdce. Jo? S pomocí DNA konkrétního člověka, s faktory, které vlastně umožní, že opravdu vyroste bioreaktoru nové srdce toho daného člověka. Čili to je jedna z věcí, na kterých určitě se tito vládci jako na to ptají, protože oni už jsou v pokročilém věku a pokud dojde k nějakému selhání, tak samozřejmě to je určitě cesta. V Hondurasu vznikla z investic západních miliardářů speciální zóna Prospera, kde si můžete za peníze koupit léčbu, kterou vám doma zakázali. Motto firem podnikajících v této zóně zní: smrt je možnost, ne nutnost. Učiňte smrt volitelnou, je to zároveň geniální i děsivé, protože to nabízí budoucnost, ve které budete moct smrt uplatit, aby odešla, jako v pohádkách. Ale není to děsivé zas až tak moc, protože seriózní věda říká na extrémní dlouhověkost zatím zapomeňte. O nesmrtelnosti ani nemluvě. Já kliniku Prospera znám, dokonce právě tam probíhá jedna z klinických studií toho našeho klota. Jo? A problém není v tom, že by to bylo zakázané takzvaně jako ve vyspělých zemích. Jo? Problém je v tom, že to není ještě povolené, respektive to povolení té klinické studie je extrémně časově a finančně náročné. Jo? To znamená, i tam v tom Hondurasu ta klinická studie musí být povolená odborníky, jo? Ale protože to je malý stát, flexibilní, rozhoduje o tom pár lidí, jsou otevřený, aby samozřejmě nalákali jako nějaký, aby tam lidi vůbec jezdili, proč by tam nějak jezdili, tak vlastně tomu dávají rychlejší průchod. Jo? Takže je to regulérní klinická studie, oni nedělají nic nezákonného, ale prostě umožňují to dělat daleko rychlejc a rychlejc to schválit. Jo? Ale to samozřejmě se i mění v těch vyspělých státech. Jo? Teď třeba Čína výrazným způsobem právě zrychlila schvalování nových klinických studií právě pro ty pokročilé terapie. A shodou okolností já příští týden budu ve Washingtonu a jedno z témat vlastně takových těch setkání a výborů, ve kterých se tam vlastně diskutuje, bude právě i jak zrychlit povolování klinických studií i ve Spojených státech. Jo? Takže možná, že to, co dneska se musí dělat v Hondurasu, tak bude možné dělat nakonec i vlastně přímo v těch vyspělých zemích. Spisovatel Douglas Rushkoff to pojmenoval přesně. Je to úniková fantazie nejbohatších, kteří chtějí přežít konec, jehož jsou spolutvůrci. Vypálí sice planetu, ale pro sebe si postaví bunkr. Nabídnou levné a nezdravé potraviny, ale sami si své tělo vymění po součástkách. Orgánech. Pracují na privatizaci toho posledního, obrazně i doslova, co nás v životě čeká. Na privatizaci smrti. I když jim vědci říkají, že to naštěstí není možné. Myslím si, že jakoby tyhle epigenetické reprogramování a kmenové buňky a tak to je prostě poměrně hodně nebezpečná záležitost. A to genetické inženýrství, nebo ta manipulace s genetikou taky. Takže to si myslím, že není úplně běžná věc. Ty molekuly, které ukázaly, že prodlužují život a možná zpomalují stárnutí modelovým organismům, tak naopak jsou jako relativně rozšířené. To je spoustu lidí bude brát některé molekuly, které
je možné, že jim prodluží život. Takže rapamycin, ten už jsem zmínil, ale i jako další molekuly, jako akarbóza, kanagliflozin, to jsou různá léčiva a i některé z řad doplňků stravy, jako glycin a astaxantin a taurin, tak vzhledem k tomu, že prodlužují život myším a většina lidí si neuvědomuje, že člověk a myš jsou jako relativně hodně podobné organismy z hlediska evoluční historie. No a když něco prodlužuje život myším, tak je jako slušná šance, že to může prodlužovat život lidem. A tak samozřejmě po těchto molekulách šáhne poměrně dost lidí. Já sám některé z nich beru. Takže to jo. No a co jsem ještě nezmínil, tak jsou ty transfuze mladé krve. To je taky něco, co se teda dělá občas. Taky to není nic rozšířené. Samozřejmě lidi na to hledí s úplnou hrůzou, když vlastně někdo dostává transfuze krve od svého syna, aby právě žil déle. To je něco, co u modelových organismů to vypadá, že právě relativně funguje. A zase je možné, že u lidí taky. Ale ten science-based přístup bude, až identifikujeme, co v té mladé krvi je pozitivní a pak to stačí jenom jako syntetizovat nebo vyizolovat a podávat to jako molekulu nebo soubor molekul, anebo co v starší krvi je problematické a to se dá pak jako vyizolovat nebo nějak inhibovat, nějak vyřadit z provozu tu negativní věc. Existují třeba postupy, kdy se pro určitou formu genové terapie využívá vlastně takový ten virový vektor, se jmenuje AAV, ale jenom co tím chci říct, to je terapie, která je respektive má dlouhotrvající efekty. To znamená, něco v našem těle změníme, přepneme a ono to v tom těle pak funguje třeba 5 až 10 let. Jo? A tam je potřeba být velice opatrný právě v tom, do jaké míry je to vlastně vyzkoušené, protože často ty efekty se mohou dostavovat s velkým zpožděním a v různých jakoby dalších vlivech. Jo. Čili varoval bych před něčím, co má vlastně dlouhodobé následky. Jo. Třeba ta klototerapie, ta je krátkodobá. Jo. To vlastně funguje třeba jenom ty 2 měsíce a pak se ho musí zopakovat, ale tím má vlastně člověk možnost to regulovat. Jo. Třeba i tu výši. No. U běžných věcí, co lidé dělají, tak tam si myslím, že zas až tak těch dlouhotrvajících věcí moc není. Kromě toho, že pokud někdo prostě příklad bude dělat nějaké rizikové aktivity, rizikové sporty, no to bych řekl, že je daleko rizikovější, než zkoušet nějakou terapii, jo? Protože když se zraníte, anebo samozřejmě pokud se zabijete, no tak to je úplně, že jo? Ale i když se zraníte, tak to má dlouhotrvající dopad na vaše zdraví, že jo? Zhorší se vám. To není jenom o tom, že si zlomíte nohu, a to má prostě spousty dalších vedlejších efektů, že jo? Cestování do komplikovaných lokalit, jo? Paraziti, různé nemoci a tak dále. Ohromný dopady, to vám může zkrátit život o 5-10 let, 1-2. Jo. Daleko nebezpečnější věci, než, jo, nebo někdo říká, ale já si nevemu tady ty 3 suplementy, dokud já nevím, kdo všechno to nevyzkouší. No ale pak jde a prostě vypije, prostě dá si 3krát whisky a nevím, něco ještě k tomu, pak si ještě třeba přidá nějakou v vozovkách návykovou látku. To je samozřejmě nesrovnatelně nebezpečnější, že jo, než nějaký suplement. Jo. Takže je potřeba, aby to lidé vnímali vlastně v dobrém, ve správném kontextu. Ale když se vrátíme ze sféry medicíny do geopolitiky, tak musíme přiznat, že žijeme v éře starců. Z 10 nejlidnatějších zemí světa vede dnes 8 někdo starší 70 let. Medián věku světových vůdců je 63. Medián jejich voličů je zhruba o 30 let nižší. Vládne nám generace, která nechce odejít ze svých úřadů. A když už v nich sedí a má moc, napadlo je, že by nemuseli odejít vůbec, ani na věčnost. Je to zajímavá otázka, jestli je nesmrtelnost možná nebo není. Jako je naprosto jednoznačné, že s dnešním stavem poznání rozhodně není možná, ale není biologicky vyloučená. To je něco, co může být naopak optimistické, nebo
někdo by to viděl jako velmi problematické, lidskou nesmrtelnost. Samozřejmě může to mít své problémy, jako všechno. Ale není to biologicky vyloučeno, že by člověk mohl být nesmrtelný, až budeme rozumět lidskému tělu na hodně jiné úrovni, než mu rozumíme dneska. A závěr? Svět dnes řídí parta velmi starých, velmi bohatých a velmi vyděšených mužů, kteří místo toho, aby plánovali, aby po nich svět vypadal tak, aby se v něm dobře žilo jejich i našim dětem nebo vnukům, plánují, jak žít věčně. A my v jejich plánech určitě nefigurujeme. Jsme jen užiteční idioti, kteří tyhle starce s mentalitou dětí, kteří se neumí smířit ani s vlastní smrtelností, volí. Zjistili jsme, že váš přítel je na tomto ostrově. Los Organos. Je tam zvláštní klinika, vede ji doktor Alvarez. Průkopník genové terapie. Prodlužuje život našim milovaným vůdcům a také bohatým cizincům. Většinou ze západu samozřejmě. Možná, že jsme v revoluci ztratili svobodu. Ale zdravotnictví máme na světové úrovni. Pokud se vám tento náš pořad líbil, nezapomeňte ho odebírat. Najdete nás na YouTube a všech audioplatformách. Děkujeme. Hosté podcastu byli Petr Šrámek, zakladatel fondu Longevity Tech Fund, a František Knobloch, molekulární biolog a specialista na dlouhověkost. Pořad bez obalu připravili Milan Šíma a Miloš Čermák.